Nemáš knot? Tak nic. Chceš duši, ať si to aspoň dojede. Už to tam bylo, tyjo. Dobrý, to už. Já si myslím, že s tímhletím by to mohlo jít. Už jsem to tam skoro měl. Možná jo. On mi to neprocakne na druhý straně. Jo. Tu jo, je to asi. Je to tam. Ty vado, to je paráda. Už jenom nafouknout. By mohlo už držet. Teda ještě otočím takhle, aby se to zalilo tím mlíkem. Už to nahoře. Ale tak bacha dolů. Bacha to jaké? To radši tak pěrně. Pochvám na tohle tento. Let's go.
piči.
Ne, dobrý, jestli nemáš knot. Ne, nemám. Teda. Tak, dobrý, dík. Thank you.
pondělí. Zas někdy do píči.